Dámy a pánové, naším dalším hostem je Anna Julie Slováčková. Anna Julie Slováčková, to je pan Klíma. Anna Julie Slováčková, dobrý den. To jednou se budete vytahovat možná celý život, že jste s ním seděla na jednom gauči. To budu, to rozhodně. No, ale no, řeknu jenom stručně, mladá herečka, zpěvačka, ale mě zaujalo Anna Julie, já jsem se ještě ptal, jestli mám říkat Anna Julie, a oni mi řekli, že mám říkat Anna Julie. A mám já to jsem radši. Máte to radši? To já radši. Jsem se ptal, proč, protože já jsem říkal, já jsem Jan Vladimír a taky s tím neotravuju. Tak Anna Julie zní hezky, Anna je takový obyčejný hrozně. No ne? Tak byste mohla být jen Julie. A to bude zase obyčejná Julie. Dobře, tak mě říkejte Láďo. Dobře, těší mě. Já si to chci taky někdy užít. To najednou vypadá Anna Julie takový jako, no ono to Vladimír k tomu Janovi tak nehodí. No, no Anna Julie je takový zvučnější. To Slováčková už je trošku dlouhý, ale Anna Julie, to je jak... No a tak nechcete dělat něco s tím Slováčková? Tak to časem třeba se změní na nějaký... To máte pravdu, jo. A to vy si budete možná vybírat partnera podle jména, ne? Budete Anna Julie Grimmy třeba, nebo něco takový. Jo, ne. Ne? Ne. Takový, aby to nemělo tu koncovku česko. Aby to bylo, no, čím kratší to bude, tím to je ideálnější. Anna Julie by. Například. Čili muž s krátkým jménem u vás bude mít velkou šanci. Rozhodně. Jsem koukal, hlavní informace o vás sdílí především bulvár všeho druhu. Je to tak. A taky jako nutno si přiznat, že to souvisí s tím, že u vás doma je veselo, že jo? No tam je veselo. Celoživotně, nebo to byla jedna celá veselá. Byl tam takový záměr k tomu, o čem informovat. Bylo o čem informovat. Bylo, samozřejmě. A jak jste to snášela vy? Takový atak, jak si zvědavosti... No tak mediální atak byl náročnej, nebo tak on nebyl úplně na mě, že jo, to bylo na rodiče spíš, na který to no asi na rodiče, ale potažmo i na vás. Ale, tak co jsem mohla dělat? Nic, no. No tak jsem znáte... si to přečetla a vyhodila to do koše a... No ale znáte to, bulvár má vždycky tu jednu polohu, že jak si do toho vleze a pak má tu druhou, kdy si hraje na takový mesiářský přístup a píšou, jak vás ničí ta rodina. Ano, což se tady těma článkama já nemám vůbec nic společného. No ale oni o tom píšou tak, jako kdyby oni vám nic špatného neprovedli, ten no, bulvár, přesně, že vám to dělají tak. Doma ano. Tím, co dělají, protože oni o tom musí psát a tím vás ničejí vlastně ty rodiče. Písně rodiče, ano. No a tak, když jste to pak viděla, tak jak jste na to koukala, na takový informace o vás? No tak nejdřív jsem zvedla telefon mámě a vysvětlila jí, že jsem nikdy nic takového neřekla. Jo, oni jsou z toho pak, ano, ještě problémy oni jsou doma. Oni jsou samozřejmě, to ještě volá tatínek s maminkou se ptá, to jsme tě tak zničili, Aničko. A já ne, jsem jako v pohodě. Jo, on se dozví takže... výroky dcery a pak si ověřovala, jestli jste to řekla. Ano. Aby zase tatínka a já zase tatínkovi a mamince řeknu, že. Neřekla. Tak pro vás by bylo lepší bydlet v redakci někde rovnou u toho bulváru. Jo, bylo by to asi ideální. Že byste si hlídali, co jde ven, ale oni by pak nemohli psát to, co píšou. No, pravda z toho něco byla? Pravda z toho asi nic nebyla. No něco bylo asi, ne. No podle toho, na co se ptáte. No tak nějaký ty hnoje, tak co psali. Tak z toho jako nejsem. Vyberte něco z těch hnojů, co jako... Tak z hnojů bylo třeba pravdivý to, že jsem řekla, že... Asi úplně nejsem v tom stádiu, kdybych mohla přijmout nějakého dalšího člena rodiny. To bylo pravdivé, což jo. Je podle mě pochopitelný, ale teda jinak... Teda ze strany, jak si tatínka jste myslela, ano, že? Ano. Ale jinak jako, že bych někdy řekla, že nesnáším svého tátu nebo tak, tak to jsem v životě jako nevypustila z kusy. Ale tu paní nemáte ráda teda. Tu paní nemám ráda, což je ale standard... to je jako asi podle mě... Přirozený, to je vlastně takový románový vztah, klasický. Na knihu. Ale, no, a, ale na druhou stranu, tak on je to přirozený, ale tak válka z toho není, ne? Není, tak válka z toho... Zaujalo mě, já jsem v tom trošku pozadu a vy jste naopak vpředu. Vy máte hodně ráda tetování. Mám, no, to mám. A vy říkáte sama, že jste hodně jako potetovaná? Já jsem hodně potetovaná. Jo? Mm.
Tady koukám kousek tady vidím. Tady koukáte tam správně, jelen. Tam je i kabel, ale tady je jelen, ano. Tam vidím jelena. Tam je jelen. To je pěkné, jo. Že jo, to je takový paroháč. Paroháč, to je dobrý, jo. No, takže někdo naštěl, tak kam jsi šel. Kdybych byl váš partner, nechtěl bych na téhle straně ležet. Radši bych ležel tam, protože... Každý ráno se koukat na parohy je divný, no, ale... Tak byl na druhý, a co máte na druhé straně? Na druhé straně mám, to asi nebude vidět, já tam nevidím. Tam je takový malý znak lva, takový ten horoskopický, taková horoskop, ta jenom, jo. Všichni si myslí, že to je sponka, ale je to lev. A kolem je nápis to rule is to serve, což znamená vládnout, znamená sloužit. Prosím vás, co vás vedlo k takovým, to je skoro vlajka, co tam máte teda, nebo státní znak, co vás vedlo k takovým jaksi zásadním? No tak lev mě vedl k tomu, že já jsem lev. Taky jste lev, no, my jsme taky lev. To jsem taky lev. Tak to jsme dva. Já jsem čistounkej lev, úplně. To já jsem pokerovnej lev už. Nepokreslený. No, no a něco chystáte, ne? Jako tetování. No já furt něco chystám. No tak dokud ale je nemám místo, kam, už to ne, no právě už jsou ty místa, které nejsou vidět zabraný. A to už mě nebaví. Když jako... jo, no tak budete muset jít do místa, jsou vidět, což teda třeba u herečky nebo zpěvačky. Není úplně ideální právě. Ono to nudí potom. No právě. A ještě vidíte, jak se ten ornament proměňuje v letech? Což nechceme nebo vidět spíš. Diváci možná? Pak říkají, hele, ta kotva, už jí to kleslo. No a proto si vybírá místa, který nevidí. Pana měla mořskou panu, teď to vypadá jako starý kapr, že jo? Já jsem uvažoval o hvězdě na čele, že bych si udělal. Zlatou hvězdu, že bych si tady udělal. Jako vzpomínku na dětství, rozumíš? By říkali, ale už je tady ten kretén zase. Vy nemáte taky nic asi, pane Klímo, na sobě. Já jsem nejsem za to nejde. No a tady u herečky je problém, že to by nemělo být vidět, kdybyste pak měla třeba, že jo? Jako mladá herečka milostnou scénu, tak aby to nevypadalo no, jak atlas... světa, jasně, světa, ale no. Tak proto mám zatím ty tetování, které moc vidět nejsou, díky bohu, a který se pořád dají zakryt. Ale máte to ráda, baví vás to? Mám, baví mě to. No a pak vás teda baví zpívat, že jo? Miluju to, jo. Miluju zpívání, ano. A vy jste byla odmala, nějak jste chodila na piano, já jsem od 3 let hrála na piano, a což jsem teda do nějakých 14 úplně nesnášela, i když jsem měla skvělou profesorku. Ale bylo to takový to, Aničko, musíš jít hrát, musíš jít cvičit, že jo? Nebudeš se koukat na pohádky, ale budeš cvičit na piano. Takže jsem to neměla ráda. A přišla jsem k tomu na chuť někdy v 15, kdy jsem začala hrát nějaké jako věci, co jsem měla ráda, co jsem poslouchala. Myslím vás, jak to máte s hudebním vkusem třeba s otcem, s paní matkou? Máte stejný hudební vkus? No, já si myslím, že jo. Jo. Se říká, že se v rodinách dost hudebního vkusu dědí. Já si myslím, že určitě, teda jako baví mě rozhodně hudba, co hraje táta. Když jsem byla malá, tak mě bavila i hudba, co hrála máma. Ale... mám asi víc stylů, který jim by se asi nelíbily, kdybych měla zpívat s tátovým big bandem. No, tak by to takže nebylo to právě. Myslím vás, a teď jsem si vzpomněl a máme to tady dokonce jde na fotce. Vy jste kdysi namlouvala Krtečka, že jo? Jo, namlouvala. Pane Klím. Tady to máme, že jo? No, to je ono, to je přesně ono. A co jste tam namlouvala? Tady nevím zrovna, týhle fotce. No, ono to bylo totiž udělané tak, že na tom CDčku byly rozhovory vypraveče Marka Ebena a toho Krtečka. Plus ještě jakoby Marek Eben byl samozřejmě vypraveč a ten Krteček si tam sem tam jako řekl nějakou větu nebo zaspíval nějakou písničku a takhle. Takže to jakoby nebylo, jo, to nebylo to jako jednoslovný, ale byly tam normálně věty hezký. Jo, a vy jste dělala Krtečka? Já jsem dělala Krtečka. No, a to tady vám je kolik asi? Tady mi je podle mě 5. No už jste celá zasluchátkovaná, že jo? 4, 5 mi tam jsou, no. A tady je Krtek vlastně tady před krtek, váma, ano. Že jo? A vy jste jako malá ještě vyrůstala s Krtkem? Já jsem vyrostla na Krtečkovi. Jo, no, vy jste ještě Krtečková, jako jo. Já mám doma ještě někde Krtečka, figurku. A vy teďko jste v nějakém vztahu? No. Jo. Jak má dlouhý jméno? Krátký. Krátký, jo. A jaký? No, neřeknu. No, jenom první písmeno. No, neřeknu. No, tak první písmeno. Neřeknu ani první písmeno. To je poslední. To taky neřeknu. To je poslední. Ale teď jste si to musela projet, že? Takže zase tak krátký nebude.
No tak jedno písmeno. Ne, neřeknu. No tak poslední. Ani poslední, ani první, ani uprostřed, ani uprostřed. A pro? Uprostřed. A pro? A proč ne? A proč jo? Takže si tady hned udělal takový, proč ne, proč jo? No ne, tak je na tom něco? No není. No. Ale tak něco to nechce jako rozebírat asi. A teď jako já nechci nic rozebírat. No tak pojďme od toho. Prostě má krátký jméno. Má krátký jméno. Kolik je to písmen? Pět. Pět. Jako Mirek třeba, nebo tak. Jako. Ale vy si příjmení teda. No příjmení Mirek není. To vím, já dávám jako příklad na pět písmen. Ano. No, no to je dobrý. Anna, Julie, Mirek, jako. No. A on má první písmeno jaký? Mně jde o to Anna, Julie, mělo by to být. Třeba to se není dobrý. Se není dobrý. No, a on má co první? No ne, tak mě a můžu vám říct jakýkoliv písmeno a půjdeme dál, nebo? Nemůžete mi říct jakýkoliv, musíte mě říct jeho první písmeno. P je první písmeno. P? Anna, Julie, P? A krátký P? Krátký P. Na pět jako jo. To by taky mohl být pičus, nebo něco takový. Či se vám to zdá lepší, Anna Julie Pičus? No nic, to si necháme na příští. Anna Julie Slováčková. Ale Anna nám ještě na konci tady zaspívá společně s Davidem, že jo? Moc ráda. Jsme se dohodli.